Opět vás zdraví vaše rezilamy. První rezilama se jmenuje Pablo a ta druhá rezilama se jmenuje... Arakanga, stále zdravíme. Stále vás zdravíme. A kde jsme to skončili minule? Pamatuješ si to nebo ne? Já si pamatuju zhruba to, že jsme mnohokrát potřebovali hák. Jo, to byla honba za hákem. Tak aby jsme teďka úplně nepředstírali, byli hráči... Byli spadl, zautočila na něj zlá gorila. To je pravda. A já jsem si teda udělal save i přesto, že byli spadl i se všema mýma zbraněma. Tak doufám, že mi to nebude osudné teď. No, musíme doufat. Případně budeš stejně jako já pracovat pouze s pistolí. A doufám, že tohle se nestane. Neplač mu, chmurko. No každopádně, měli jsme velice zajímavý minulý ten herní dýchánek, protože jsme celkem trpěli. No, to jsme trpěli hodně. A já teďka jako úplně přemýšlím, jestli je něco v mém inventáři, co můžu vyhodit a nebudu to potřebovat, a to budou asi ty inkribony. Ale jako fakt se bojím, protože... Jsi si jistý, že chceš vyhazovat inkribony? No a co mám dělat? Jako já nemám žádné místo, toto... A já jsem, zrovna dneska jsem četl nějaký komentář krásný. Ano. Ohledně Residenta Evil Zero a že největší... někdo tam psal, že největší nepřítel této hry a úhlavní nepřítel je místo v inventáři. Ano, velmi souhlasím. Já jsem si pořád říkala, vždycky, když běháme kolem těch mrtvol, tak jsem si říkala, a proč nemůžu tu mrtvolu okrást o její kapsičky? No, to je otázka. Jakože, Rebeko, máš holé ruce, proč si nevezmeš ještě jednu bundu, prosím tě? Jo, batoh, přesně. Batoh! Igelitka by stačila. Já jsem teda sjel dolů už. Ano. Ale ty jsi, já myslím, že ty už jsi tam právě jako minule byla, nebo ne? Ano, já jsem tam sebrala klíč. Něco, co jsem měla sebrat, ano. No, tak ten jsem teďka sebrala. A pak jsem byla trošku sežrána. Ano, jaj. A klikala jsi na ten monitor? Ještě ne, teď se tam vracím právě. Já jsem jenom sebrala klíč, nechala jsem se sežrat a potom jsem... Já myslím, že už tady nic dalšího není. Jo! To je to, co mě sežralo, no? To je to. Au. To je ale rozkošné. Ježišmarja, jsem se lekl. Ty opice? Tě potkali? Oh, ježišmarja, on je tady ještě druhý. Nebo opice, tam ty věci. Hantři? Ano, to jsou oni. Fuj, to bylo hnusné. Já jsem se lekl obou dvou a ještě mi sebrali život, to je neuvěřitelné. To je strašné, já si myslím, že teď, co máme ten klíč, tak možná se dostaneme do těch dveří, tam u toho cable car, jak jsme přijeli. Jo, já si ještě vezmu možná jednu zelenou lékárničku, protože nahoře v té safe místnosti, protože já jsem se fakt, fakt mě ubrali život teďka, no, tak. Rozumím. Ale jakože přemýšlel jsem hodně nad touhle s tou hrou. A říkal jsem si, že nemá tak silnou atmosféru jako třeba ty jiné díly. Víš, jakože sice se lekám, protože ty lekavé momenty tady jsou, ale nemám pocit, že by to mělo takovou nějakou extra hutnou atmosféru, kde bych se třeba jenom bal chodit někde. Hmm. Že třeba z těch předchozích dílů, jak jsem to hrával, jsem si pamatoval, že to bylo takové jako drsnější na mě. Že jsem třeba měl strach. Reálně si říct, tyjo, co bude tam dál, co mě ještě potká a tak. A... Ty, Pablo, víš, že my se možná můžeme potom tím cable car vrátit? Tyjo, samozřejmě. Proč by nevzala červenou rostlinu, když potřebuji vzít zelenou rostlinu a stojím u zelené rostliny? No, já se snažím právě přijít na to, na co vlastně máme klíče. Zjišťuju, že do těch dveří tam na straně se nedostaneme. A já teďka... A bože... Bože! To pak ty nemůžeš sebrat to, co potřebuješ? Ne, já jsem tady vyhodil velkou lékárničku. A teď už ji nesebereš, že? A teď už ji neseberu, to si děláš srandu. To se mi předtím stalo také, ano. Ježiši Kriste, já ji ale chci. Tak já no dobře, ale... nevyhodím velkou lékárničku za malou zelenou rostlinu.
abych jí použil tu malou zelenou rostlinu a tu velkou lékárničku jsem přišel, nebo co, jako to jenom, že se zase tady odhodila někde nějakou stranou divnou. Co děláš sranu? Obávám se, že přesně to se tady stalo, ano. A jo, takhle. Tak ten klíč, co máme, tak se asi dá použít na ten panel, co je v té safe místnosti. Na panel? No tam je panel, tam kde byla ta mapa. Tak když pojdeš ještě kus dál. A. Tak a já používám klíč a udělala jsem nějaký průser. A, samozřejmě, samozřejmě, že jsem udělala nějaký průser. Ne. Aha, tak jsem asi neudělala průser. No, další klasika pro Resident Evil, obrovská plošina, která sjíždí někde dolů do tajných laboratoří. Ale jak to já si náhodou myslím, že stále je tu jedna věc, která je logičtější. A to je, že tady nemáme hlavní hrdinku ve vysokých podpatcích a dalších prapodivných věcech. Ta plošina se mi nelíbí. Ta plošina se mi moc nelíbí. Tady je hodně místa, kde by se dalo bojovat. Já nechci bojovat. Já jsem úplně totálně naštvaný, protože já jsem přišel tu lékárničku. To je takové téma, že přišel jsem o lékárničku, přišel jsem o zbraně, přišel jsem vlastně o všechno. Úplně... Já s Rebekou jedu někam do pekla, aniž bych si toho všimla. No tak dobře, tak já jdu. Jo, počkej, ty už si jako deseš, já teprve jdu z té safe místnosti, protože já jsem úplně vytočený. No ne, to jenom vyjdeš na tu plošinku a jubneš tam na tlačítko. To je vše. Jak jsem říkala, jedu s Rebekou někam do pekla a tamhle něco. Svítí. Ne. Já nechci video. Nechci. Něco svítí a já jedu teda taky asi evidentně do pekel. S Bohem. Pardon. Milo, tady ta hra fakt skvělá. Já chci nějakou lékárničku, prosím. Někde, nějakou, hezkou, pěknou. Neválí se tu někde něco? Evidentně ne. Ježiši Kriste. Ari? Počkej na to video. Jo, tak už mě běží i video. Don't shoot. Are you okay, Rebecca? Where is everybody? They should have arrived here before me. Haven't you seen them? That's unfortunate. If we go straight from here, we should arrive at an old mansion which Umbrella uses for research. Come on, let's go. Wait, I've got to find Billy. Billy Cohen? You mean you found that criminal? Yes, but we got separated and... No point worrying about him. He won't make it. Come on, let's go. Sir, please. I need to find him. Don't worry, I'll catch up with you. Rebecca... All right, just be careful. I never saw him again. Ale ne, ne. Rebeko, jsi nějaká pošahaná, já si nemůžu pomoct. Je totálně pošahaná. Ale chápeš, že ona jako... Rebeko, ty krávo! Pardon, ale... Ne, ne. Ona je tak blbá. Ona je tak úplně blbá. Na mě teď něco vyskakuje tady a ona stojí na místě úplně jako kravěna. You've already searched this area, fakt? Rebeko, ta věc není kámoš. Rebeko. Ježiš. Můžeš být ještě o trochu blbější. Kam teda mám jít? Přesně, tam je klíč od výtahu a výtah na úplně opačné Rebeko! Ale jakože mě přišlo hrozně vtipné, jak teďka ona tady úplně pláče po Billimu, po Billim. Billim! A jako chápeš, že jako odjela bez něj, úplně na opačnou stranu, prostě nějakou lanovkou, nebo s čím jsme to letěli.
jeli. Rebeko, ty jsi tak tupá, tak kurňa tupá, tak úplně blbá, tak totálně blbá. Kam jsi to dala ten klíček, pro boha? Au, do toho, jak jsou tam takové ty šipečky. Rebeko, běžíme. Šipečky, ty jasně, střel ho do kolene. Ty seš taková pizda, pardon, ale tohle to prostě ona je tak tupá. Já jsem taky evidentně tupý, protože nevidím žádné šipečky. Jo, tady jsou šipečky, ale na to mě... Ty slepice, ty tupě, no ty krávo, pardon. Já to budeš muset vycensurovat, ale ona je tak blb. Ok, my nemáme žádnou lékárnu, tak to mi pomůže. Já taky nemám... Rebeko! Žádnou lékárnu? Budu potřebovat lékárnu? Ne. Já prostě umřu, protože Rebeka je tupá. Rebeko, víš co, kdybychom šli do toho výtahu? Ok, it hasn't arrived yet. Well, that's great. A vidíš, jak ona tam prostě stojí a kouká, jako... Já nemám žádnou lékárnu. Já nevím, jestli jsi to slyšel, ale nemám žádnou lékárnu. Tak jim to ještě. Ne. Pardon. Ok, tak prostě moje Rebeka je v caution zóně. Ale už vstupuji do výtahu. Ok. A ještě ona si začala přebíjet a prostě mi zůstala stát na místě, zatímco ta obluda. Ty jsi přežila teda. No, jako velmi horko těžko. Kde víš, do jakého patra chceme jít? Jdu do čtyřky. Ne, pijavičky. A ten pohledný chlapec, který zpívá pijavičkám... Já byl jenom na tři kulky, vždyť je v pohodě. Ne, počkej, už zase stává. Ne. Tak to bylo v pohodě docela. No, já jsem ho zabíjela pistolí trošku déle. Já jsem ho zabil tou druhou zbraní, víš? Jo, takhle, já si ji nechávám. A mám zase pěkné achievementy, když jsme u toho. Jo. Šla jsem do čtvrtého patra, jo? Já jsem našla Billyho! Moje zbraně. Fakt? Počkej, ne, spoilery, moji diváci ještě nic neviděli. Pardon! Ježišmarja, Rebeko, já tě chci zabít sama. Takže si jela první si jela teda do čtvrtého, jo? Ano, do čtvrtého. Tak budeme to. Protože jsem si říkala, že pokud byli někam spadnul, tak asi bude dole, že? Ale teď prosím, já chci nutně lékárničku. Ne, nechci benzín, chci chci benzín. Vlastně drž se za bok, Rebeko, protože to... Jehe, jdeme sežrat kytičku. Tak zvláštní. Kdybych řekl, že pokud si teda našla Billyho a jsi ve čtvrtém patře, dole, taková úvaha o tom, že spadl úplně dolů, je pravděpodobně v pořádku. Ano, je to minus čtvrté patro. Rebeko, tato věc tady není pro tvoje pobavení, tady pro tvoje sebrání. Ještě, že to na Billyho začalo útočit až v momentě, kdy tam přiběhla Rebeka. Já si taky říkám, že to má velmi smysl pro fairplay. No ale... Sakra. No sice jsme ho našli, ale ne na moc dlouho. No, on co tak. Ale dobrá zpráva je, že se můžeme uložit brzy. Počkej, jsem zase vlezl asi zpátky do toho výtahu. Ano, vlezl jsi zpátky do výtahu. Proč lezeš zpátky do výtahu? Proč? Protože jsem si myslel, že logicky prostě jsem u toho výtahu stál. No dobře, tak pokračujem dál. A mám pocit, že prostě jak sebou tahám pořád jeden ten klíček od nějakého toho lokru.
Tak já prostě asi teda ten klíček jako vyhodím. Nechám si ho tady v místnosti. Oh, lékárnička aspoň nějaká, díky bohům. No, já jsem velmi v oranžovém, ne, teď jsem ve žlutém. A oh, náboje, díky bohu. A oh, safe páska, díky bohu. Oh. A můžu se uložit, díky bohu. Tak jo. Takže ukládáme, jo? Ano, ukládáme a je tady... Takže milí diváci, to bylo pro dnešek vše. Doufám, že jste si to užili a... No. Ne, kecám. Já... Spíš teďka přemýšlím. Kde my to jsme? Je tady nějaké zase nějaká hádanka. Fakt, kde jsi ji našla? No, našla jsem ji na té zdi. Musíme si... Počkej, a kde jaké zdi? Na kde jsi? Jsi tady safe místnosti nebo ne? No jasně, v safe místnosti. A, už to vidím. Ne, to je špatně, dělám to blbě. To any locations up to 2 points. Prostě okay. Musíme třemi dňupky. Alka, ale musíme ty dňupky převést nějak a zatím nechápu, co tím vůbec mám udělat, nechápu. Musíš ťuknout na 3 dňupky, aby to... Aby co? Ne. Aby se stalo co? Aby se to pokryla celá ta síť. Tam jsou nějaké nepokryté? Ano. Ano, change points, dňubo. Jo, aha. Už to chápu, nebo ne, tak. Nechápu, co mám dělat, ale... Brzy budeš chápat, co máš dělat. No, ani moc ne. Dám to 3 pokusy a evidentně... To je taky blbě. Všechno je blbě. To bude takové jenom asi zkoušení. Chybí mi jedna dňupka, chybí mi jedna. To bude asi hodně jako velká jako zkoušení, jenom prostě co ta hra tak snese, nebo... Jo, já jsem příliš zaměstnaná na to, abych přemýšlela reálně. Takže, každá dňupka rozšiřuje až o 2 body dál svůj dňubistán. Já si myslím, že tohle... Tohle je ta dňupka, kterou potřebuju. Jo. Já už to mám hotové. Jak? Prostě řekni mi, které dňupky jsi vybral. Já nevím, prostě vzal jsem tu... Unete si! Já jsem totiž na to... Mně to přišlo takové logické, no. Prostě nahoře... já totiž na to už se teďka k tomu nedostanu. Prostě jsem vzal tu jakoby vlevo nahoře. Vlevo nahoře nejvíc středovou. Nejvíc středová vlevo nahoře. Okay. A tou začni, tak to ano. Se ti rozleze úplně co nejvíc a pak vezmeš, myslím, vpravo, jakoby ten vrchní horní čtverec, levý. Pravo, a taky, aby to vycházelo taky tak středově zhruba od všech. A pak vlevo ten... No, tak ne, protože ten čtverec mi tam nechal jeden nepokrytej. Ne, to bylo takové, počkej, já už se do toho nedostanu, víš, to je takové blbé, že jsem to jen tak přesnul. Počkej, takže... Začal jsem jednou dňupkou vlevo, jakoby v tom levém úplně, ne úplně v levém, ale prostě jakoby tak jako středo, prostě horní části, tím jsem začal. Kde? 100% tam je ten pravý dolní, jak je ten čtverec dole vpravo. Mám to, yes. Jo, tak vidíš, dobré. Super, tak. Já jsem totiž začínala od spoda, tam to nebylo ani zdaleka tak jasné. Yeah, takže můžeme do výtahu. Který jede ještě níž, když jsme u toho. Výborně. Jdeme pozdravit Billyho. Já se znova uložím, protože tohle to nechci nikdy už dělat znova. Ne, přestaň mířit na někoho dalšího a měř na toho, kdo je tady nejblíž. On je tam nějaký pán? Ale víš co, ona ještě pozor, ona ještě velmi vtipná jako Rebecca, protože ona míří na tu nejvzdálenější zombie. Děkuji, že jsi mě varoval, co mě čeká.
Much appreciated. Běžím, Rebeko! Běžím. Tak. Jub ho, jedem. Jedem za Billym, pojď. Musím ho zachránit, protože má všechny naše zbraně. Přesně tak. Rebeko! Ještě jsou tady ty lékárničky. Rebeko, nikdo na nás šplouná! A tyhle si zombie už ubírají trošičku víc života, pozor na to. Rebeko! Ty tupěno! Ty... jasně! Tak jo, tak to je přesně to, co jsem chtěla. Teď to vydáváš ze zvuky. Já tě tak nenávidím. To nenávidíš. Nech mě. Vidinka! Ježišmarja. Au! Je tohle stup... Ježiši Krista, on mě zabije. A kdo tě zabije? Ne! Au. Nenapínej mě, kdo tě zabije, no tak. Teď jsem teda moc dlouho s těma nábojima nevydržel. Pojďte si. Kde seš? No já jsem za zombíkama teď procházím. Slez ze mě. Maria. Ne. Arakango. Ne, ta šitka je tady zase. Arakango, co se tam děje? Snad to co by ne... se tady dělo, je tady zase kámoš nohy. Přestaň mlátit. Vole, Rebeko. Jasně, tak se zastav a přebíjej, protože my tady jsme úplně v klidu. My nepotřebujeme žít. My nikdy. Rebeko, my nechceme žít. Vůbec se mi to nelíbí. Tady je mapa. Moment, já umírám. Mně to bylo jasné, že tam začneš umírat. Protože mě úplně mě jako... prostě to je tak, ona je tak blbá, ale úplně. Mě úplně tak domordoval. Já tě střelím do nohy normálně. Jo, já jsem mrtvá normálně, protože Ježiš. Rebeka je prostě výjimečná slečna. Ona totiž pokaždé, když já se snažím zamířit na ty nohy, tak ona začne ze sebe odstraňovat pijavičky. Takže se vlastně zasekne na místě a ty nohy začnou mlátit. Ještě, že máš ten safe tak blízko, ty jo? Ano. Tak už mám v rámci statistik, jak jsme to vlastně hráli předtím, či nehráli, tak jenom abyste věděli, každý máme na kontě jednu smrt. Ano, to je pravda. Já nechci poslouchat žádné tady poučky o tom, jak... O ničem nechci poslouchat poučky. Ok, takže já teďka pokračuju trošičku dál. Protože... Vydrž, čekej. Hele, nemůžu čekat, protože to není divácky atraktivní. Můžu být pomalejší. Můžu to víc komentovat teďka. Ano, buď pomalejší. Ty seš tak tupá. To je hezké, tady ty všechny nábojnice do brokovnice a čemu mi to je, když nemám brokovnici. Gratuluji. Já mám polomrtvou Rebeku. Ale dobrá zpráva je, že ji máš. Ne, já jsem se dobře dostala přes ty zombíky, víš? No, jasné, no. Já teď konce jdu vyhýlovat těma dvěma kytičkama. Oh, well. A teď si jdu vzít na ty nohy tu velkou zbraň, protože už mě nebaví umírat na ty blbý nohy. Poprvé v životě, tady nebo poprvé v celé hře, jdu použít jinou zbraň, myslím. Aha, takže tohle to nepůjde vyřešit, protože je to moc těžké, podle mě na ní. Jasně. Tak. Ježiš, ty seš ale tupá.
To znamená, tak, že tady budu muset využít Billyho sílu. To znamená, že Billy už někde musí být velmi brzy. Aha. Já. Procházím dveřma po tom, co jsem zabila nohy. Zabila si nohy? Zabila jsem nohy. Vzala jsem si na ně tu... Ježiš, už další. Takhle, jako do prkna. Já hledám, jestli tady nenajdu cokoliv, co by se dalo použít. A scházím po schodech. Jako dobře, teďka říkám, že tady nemá žádnou atmosféru, jo? Reálně se nebojím, ale prostě jako lekám se docela často. A nevyplavilo nám to Billyho někde tady. Bohužel. Billy. Chuť kamoš. Dobrá zpráva, mám Billyho. Jej. A... Ale až tak dobrá zpráva to není. A kde ho najdeš? Je někde vedle toho... Běž dál, nemáš se čeho bát, to je jediné, co ti můžu říct. Je, ne, já jsem dole u nějakého jako zběžného vozíku, ale... Pokračuj dál. Ale kam dál? No dál, do dveří. Tady jsou dveře někde? Jo, tady jsou dveře! Nezbírám první kytičky, protože se vsadím, že mě sežere zase. He must have kept messing around with the mother virus. Mám intro. Takové štěstí, že to Billyho odšpláchlo přímo k nám, že? Jo, oh, díky bohům, ukaž to. Ukaž se, chlapče. Ukaž svůj inventář, chlapče. No si piš. Och, ty máš zbraní. Ty máš nábojů. Prosím tě, já jsem se asi dostala já někam budu jinam, chvíli hrát bych měla být. Mě se po něm tak stýst. Bože můj, do prdole. Prosím, já jsem vlezla do nějaké vodní šachty. Tam mám být nebo ne? Bože můj. Fantasy. Běž tam, prosím tě, pokračuj. Já nevím, kam jsi šla. Ale já nevím, kam mám jít. Jo, tady jsou nějaké další dveře, OK. Já lezu do bazénku. Tak, ježišmarja, pijavičky. OK, ahoj. Rezervoár. Jdu do rezervoáru. Já nevím, odkud jsme přišli, Rebeko. Já hlavně nevím, kde my oba jsme, víš? Já mám pocit, že jsme se rozdělili. Ne, nerozdělili. Ty máš jedinou možnou cestu. Fakt. Ano, už jsem našla Billyho. Totálně přímočaré. Je, už zvrací sliz. Výborně. Ahoj, Billy. Už se... Jsi si jistá? Billy, doufám, že zatímco jsi celou dobu spal, a já tady tvrdě... Jo, ona zase nemá prostory. Ježiši Kriste. Hej Billy, pojďme hrát za tebe, jo? Protože Rebeka je Rebeka. Já taky hraju teď chvíli za Billyho, protože si říkám, tyjo. On má sice ten blbý hák, ale to je v pořádku. Tak. Teď už jsme se společně, nic nás nerozdělí, pokud nepřijde další opice. A já se tady vracím využít Billyho sílu, protože určitě bude absolutně fyzicky schopen po tom, co se utopil a byl zmlácen opicí. Ale jako úplně nevím, jak to. A úplně nevím, co se tady má asi dít, protože já si myslel, že chlapec bude schopný přetáhnout tady ty krabice. Je tam nahoře, když vylezeš na ten... na jednu tu krabici, nebo na to, co drží ten... Ono se to jmenuje pro boha. Bagr nebo něco takového, tak vlastně to, co má vepředu, tak potom Billy by mohl vyhodit nahoru Rebeku nebo něco na ten způsob. Nebo to je blbost, my to asi budeme muset zvednout.
Ach, chluby, ne, Billy. Billy, evidentně s tím můžeš hýbat, tak s tím hýbej, prosím. Billy, seber to, ne. Blu. Baterii potřebujeme, OK, tak teď už víme. Budeme potřebovat baterii. Ale pohni s tím. Co chceš, aby, pohnul tou Ano, tam může hýbat se všema kvádrama, ale jako nemůže. Ty myslíš tam v tom bazénku dole? Jo. Protože ty tam stejně musíš mít vlastně most, že? No. No tak jsme si teda pomohli. Ale nemusíš to zvednout nahoru nějak? A mapa, já jsem zapomněla na mapu. Ahoj mapo. Jo, tak to je konec. Že on s tím, on jako tou jednou bednou nemůže pohnout prostě. Ale hlavně, že takhle s ní hýbat. Ne, ty mi nesežereš Billyho. Ne, a dobře. Myslím, že jsem to právě celé podělal. Já fakt nemám zájem o to být sežraná ničím. Tak to nevím teda, jak budu tohle z toho řešit. Ježiši Kriste, to ovládání je fakt příšerné, ale... Já myslím, že já jsem se ztratila, já jsem se omylem vrátila... Někam? Já jsem se vrátila tam, kde byly ty zombíci, takže... Až tak daleko? Já vím, ne, jako, že tam potřebujeme tu baterii, ale já prostě teďka přemýšlím, co tady. Já, moment. Jo, aha. Ježišmarja, prostě, tady je tak hloupá kamera, že já tady... Oh. Já jsem teď třikrát prošla kolem toho samého rohu, protože kamera mě nechtěla pustit dál. Tak, teď jsem zpátky v baru, jdu dolů po schodech. Ok, tak tady je další hádanka. Já si myslím, že nejde o to, že by ta hra neměla atmosféru, ale že my jsme pořád tak naštvaní, že ten vztek nám v podstatě jakoby otupuje tu hrůzu. Ok, tak já to jako chápu, co mám dělat. Já chápu, že mám přenastavit nějak prostě ty bedny, pitomé. A, už to tady nevidím, už tady je to možné, není, ano. Bože, Billy, přestaň se zasekávat o Rebeku. Co znamená lot left, rot left? Jako rotuji doleva? Aha, to bude ještě asi něco, takže já to teďka vypustím zase. Ment. Protože tam jsou tak pitomé kamery, že já se třeba jako vůbec nevšimnu, že se někam dá jít, jo. To je, a hlavně on jako nereaguje prostě tím, on nereaguje tím ovládáním potom. Jo. To je na tom to hloupé. No já se teď snažím si vyrobit tu cestičku. Ale už jsem pochopil, co se tady jako děje. Že... No, tak to je báječné. Protože... A co jsi s tím provedl tady? Já jsem se totálně zasekal. Já totiž... To je konec. Jste skoč dolů z ty krabice. Tak já teda musím odejít a doufat, že ty bedny se vrátí do nějaké původní varianty. Protože já je mám tak blbě umístěné, že on se nedostane za ní ani před ní. Já mám takový podobný problém, no. Že já jsem prostě s nějakou bednou jako pohnul. A the end, jako víš, jakože... Počkat, tady můžeme něčím asi rotovat. Ano, tam nahoře je taková páka. Tam můžeš hýbat prostě, tam můžeš naplňovat vodou. Já se snažím teďkon odrotovat. Jo, dobré, ty bedny se naštěstí vrátili do původního stavu. Jak zázračné. No jakože kdyby se to nevrátilo do původního stavu, tak já už to neodehraju. Já se musím také vrátit do původního stavu. Tak, Billy. Vracíme se. Bedny jsou správně, doufejme. Jo. Ježíš, ty kamery mě no, ale to tak je, to je přesně to, co říkám, že tady to je fakt strašné. Že obzvláště v téhle místnosti ty kamery jsou úplně příšerné.
Bully. Bully. Pardon. Všechny mé životní problémy by vyřešilo, kdyby Billy dělal to, co má. Já to možná budu muset pak znovu restartovat, protože já nejsem úplně nejchytřejší, co se týče krabičkových puclů. Což je víceméně toto primárně. Tak, teď se kamera změnila, tak kam potřebuji, teď. Rotuj, rotuj ty lamo. Yes. Počkej, to musím dělat nějak jinak. Toto není, myslíš, ale tamhle že Billy může i táhnout tu krabici? Jo. Jenomže kvůli kamerám je to velmi špatně ovladatelné. No, ten pocit občas znám. Byť Billy... Billy, přestaň dělat to, co děláš. Okamžitě. Já totiž přemýšlím. Jo. Co po mně to? Nelez na tu krabici, nelez na tu krabici. Protože ta černá krabice je moc veliká. Ona je moc veliká. OK, to mě těší. Takže, ale jakým způsobem můžu tu krabici... Hele, já nechci. Nechci, abys dělal to, co děláš. Tak. Takže to znamená, že tam musí být i ty tři dřevěné krabice. Já furt vylejzám na krabice, i když nechci vylejzat na krabice. Proč vylejzáš na krabice? Ale jak to udělat teďka? Ježiši Maria. Pokud se... Tak já musím jít zase ven a doufat, že se to restartuje, protože přesně, prostě byli. Restartuje se ti to, ale to jako fakt... To jako fakt nedomysleli, ale jako silně to nedomysleli. Takže jak když teďka zatáhnu... Jo, dobré, už jim se chci udělat. Nemyslela jsem si, že... Přestaň to tahat a vylez na to. Nemyslela jsem si, že to někdy řeknu, ale chybí mi Honda s hákem. Měl jsi taky někdy ten pocit, že ti chybí Honda s hákem? Ne, počkej, to budu muset udělat. Já to budu muset udělat úplně jinak. Ta krabice tady totiž tak extrémně. Zavřela to za stranám říš. Mně jebne. OK. To je ale debilní hádanka tohle. Ale už asi... Už to... nechci, kur... děje. Vylez. Přestaň na to tlačit. Vylez na to a přestaň na to tlačit. Já to fakt nesnáším. To je tím ovládáním. A on prostě dělá úplně pravé opaky, než by měl. To on dělá. Dobře, takže... To, co já tady udělám, je, Billy, jdeme dolů. Postaráme se o tu blbou černou krabici. Posuneme ji přesně tam, kam Billy. Posuň tu krabici. Tak roll left je správně. Tak. Billy posunul krabici. Teď. Vylízáme. Možná kdybych... Víš, co já udělám? Ne, musíš Rebeko... všecky... Tvým úkolem je všecky tři dřevěné krabice dostat na druhou stranu. Já vím, co je mým úkolem, ale ono to není až tak jednoduché. Rebeko, můžeš aspoň používat to tlačítko, můžeš být aspoň k něčemu užitečná, kromě řvaní Billy. No však to já dělám. Já mám toto. To já mám Rebeku nahoře a Billy tlačí dole. Já to dělám taky, ale... Tak teďka s tím zase zarotuj, myslím, že doleva. To si děláš! Mně tam ta krabice se nevidí asi tak jako milimetříček. Však ta černá tam nemůže jít. Ne, já nemluvím o tom, že by tam šla, ale že jsem teď se pokoušela otočit tu mříž, víš? A prostě ta mříž se zasekla na úplně poslední mikrometru. Té blbé krabice. Oh, díky tak. Bohu, mám je tam. Tak to ještě jako si asi na mě počkáš, tak... Do prd... Ano, milí diváci, slyšíte správně všecko, co Ari říká. To je její pravá osobnost.
Já se tím netajím. To jsem já. Ježíš Mariana, to nemůže naplnit vodou, když on na tom stojí. Že prý to je samozřejmě moc nebezpečné. Protože všechno, co tady děláme, je velmi bezpečné. Rebeko. Tak, doďubala jsem jednu krabici. 10 juba další. Billy, vylez na tu krabici, než mi z tebe úplně hrábne. A že se tomu blížíme, Billy. No, zase já bych teďka... Když mám úplně plný inventář všeho. Čeho? No, jak já mám vzít tu páčku? Ježišmarja, Billy, tlač to! Tady si nechám tu brokovnici prostě. Tak. A teď já nějakým způsobem budu muset. Tak jo. Já mám problém. Jak jsi tam narval tu prostřední krabici? Ta prostřední tam přece byla. Hem. Ty vlastně... Ty vlastně přetáhneš černou na druhou stranu, vrátíš se zpátky, zatáhneš tam tu úplně nejvíc pravou, myslím pro Billyho, když tam sleze, tak nejvíc pravou zatáhneš úplně jako vlastně furt rovně, zatáhneš ji tam, pak tu černou, pak si to zaděláš, takže vlastně teďka nemůžeš z žádné strany nikam tahat ty krabice, tu černou přetáhneš trošičku tak, aby si nezaterasila ten východ, od znovu to otevřeš, přetáhneš tu černou, no já nevím, prostě to poznáš už teďka. Já tomu věřím, já totiž, co jsem udělala, já jsem velmi chytře odtlačila tu prostřední krabici do strany, víš? No takže restart. Ano, samozřejmě, něco jiného já bych tady taky dělala, že jo? Tak zatím můžeš povyprávět nebo vysvětlit divákům, co si myslíš o velmi slibném vztahu Billyho a Rebeky. Já si myslím, že to je svatba. No ale já teďka přemýšlím, kam, jako já mám teďka teda tu páku. Nebo respektive... Já vím, kam ta páka patří a řeknu ti to moment, co to budu mít hotové. Ne, řekni mi to, prosím, ať diváci tady nehledí do prázdna. Jestli myslíš, jako je to kulaté? Jo. Jsou to... Ježiši Krusta. Promiň, se mě Rebeka nechce nic udělat, když byli stojí na té blbé krabici. No tak kam to patří? Patří to do těch dveří na té chodbě, kde byly nohy. Nohy? Takže to bylo ještě nad bagrem? Vedle baru. Jo, takže to vlastně jdu zpátky. Cože? To jdu vlastně zpátky ještě víc. Ano, jdeš zpátky. Ne, k té žábě. Tam je nějaká žába? Ty jsi ještě nenarazila na žábu? Na tu obří ropu, která tam spadla, ubili ho. To jsem si jen tak nevšimla. Jak jsi z té obří ropuchy nemohla všimnout? Ještě když na tebe útočí. Na mě nic asi neútočilo, já nevím. To je tak nefér tohle. Jsem žádnou ropuchu neviděla. Ty obří ropucha tam spadla. A ty se budeš muset podívat na ten můj záznam, protože toto jinak není možné. Tak já se těším na to, až uvidím, co se ti stalo s obří ropuchou. Jakože v mojí hře se toho děje tolik mnohem víc, než té tvojí, jako tomu... No, moje hra zatím vypadá trošku jako velmi amatérský Tetris. Fus. Ne. Můžeš mi aspoň napovědět, co se u tebe děje, prosím. Ne. Ne, Rebeko. Pojď ke mně. K noze, Rebeko. Noze. Už tam jich je. Hrozně se mi líbí, jak funguješ s Rebekou, jako takhle. A co se jako teďka stalo? Nic. Jakože dobře, tak použili jsme páku, ok. Co teď jako?
Ah, dobré, dá se tady do dveří. To je nečekané, lidi. Pablo IQ, IQ. Ne, mě se zase zaseknul. Vole, Billy, tohle to už není ale možné. Proč to děláš? Proč mě to děláš? Slez ty krabice. Billy. OK, mě se Billy rozhodnul, prosím tě, že na místo, kde je spousta místa u krabice, tak prostě jeho to nezajímá. Ježiš, tady je zombie. Já se prostě kvůli tady té chybě, já se prostě nedostanu dál. To je úplně ale pošahané. Ne, jde to, fakt to jde. Ne, já ti myslím, že já to budu muset znovu restartovat, protože prostě Billy neodsune tu krabici, kam má, víš? Jde to, prostě to musíš udělat fakt. Já vím, co s tím mám udělat, ale prostě Billy se rozhodnul, že krabice kolem, které může úplně krásně projít, tak prostě to není, jako to není možné, aby ji odtlačil, víš? Nevím. To prdele. No, tak budeš asi, já říkám, budeš to prostě hrát sám, protože já nemůžu. To zvládneš. Já to musím znova restartovat kvůli té chybě, víš? No to nevadí, tak já se budu zatím posouvat nějak dopředu. A... Ne, mě to strašně seré, ale víš? Já nejsem protože tady skutečně jsem to dělala dobře, aspoň, ale prostě říkat, on se mi zaseknul ve vzduchu. Co se tam bude dít prostě, nebo já nevím, jak tě můžu trošku urychlit potom. Ne. Ježiši Kriste, ne. Ty jistý, že mě budeš moc urychlit? Ne, myslím si, že dřív umřu. Taky si myslím. Pojď slez z té krabice, ty blbče. Prosím, já už bych chtěl nějakou safe místnost. Opravdu, ale opravdu chci nějakou safe místnost. Bych chtěl cokoliv, co není rotování zatracených krabic. Je tady safe místnost. Uf. Jsou tady lékárny, takže Rebeko, pojď. Ty potřebuješ jak... Je, ty... No, ty sice potřebuješ, ale nemáš zase jako prostory, že? Vložíme se. Ještě taky jsem to mohl vložit, až když je vyléčená, tyjo. Mohl no. A to nevadí, mám spousty safe pásek, můžu s nima plítvat. Ach jo, tak co tu máme? Ježiš, ty seš tak tupá! Já fakt s tím nic neudělám. Tohle to je takový bizár úplný, ale... Ale to musíš dělat něco špatně, protože ono to fakt jde. Ne, já vím, co mám dělat, ale prostě... Mě už se několikrát Billy zaseknul, jakože, že prostě... On se nedostane tam, kam má, jo, prostě tam je místo jako vedle té krabice, ale on mi tam prostě nevleze. Tady ještě velká lékárna, díky bohu. Ok, cesta pokračuje dál, tak já se uložím ještě jednou, protože... Jo, tady ještě nějaký dopis. Hmm.
No, tak přečti dopis a dívím, co se tam děje. To je jenom nějaká informace o baterce. O baterce? Mhm. To bychom mohli potřebovat. Budeme ji potřebovat do tamtoho... bagru, nebo co to bylo dole, tam to chtělo jako baterku. No, vím, baterku. Co máš na mysli. Netlač to, ty imbecile! Já udělám ještě jeden save. Já se šnečími kroky dostávám já k závěru, ale... Já ti opravdu věřím. Já si fakt přestávám věřit, protože tohleto je takovej vůl. Vzpomínáš na ty staré dobročasy, kdy jsi hrála jen za Rebeku? Vobčas. Blobčas. Ne, nedělej chujoviny. Rebeko, buď užitečná aspoň jednou. Haló? Počkej, tak to ještě, jsem nevěděl, že tahle zbraň může mít tolik nábojů, tak to se ještě tady zeptat. Jaká zbraň? Já prostě takhle, v určitých momentech tam narazíš zase na lovce. Jo, a já to už jsem už se stává. Já už jsem se na to prostě vyprdnul a střel si mi granátometem. A to bylo potom velmi rychlé pořešeníčko. No já doufám, že jsem se konečně dostala přes ten bug. Musela jsem to teda dělat fakt jako neskutečně idiotsky. Ale teď už tlačím poslední krabice na svoje místo. Díky bohu. Já ti potom... No já jsem měla pocit, že budu mít infarkt. Zatlač tam tu krabici na to poslední místo, než tě zabijou sama. Tak. Lezem. Zašlápni to. Rebeko, naplň to vodou. Pouch. Až se z toho musím napít čaje. Já čaj tady upijím permanentně. Je čaj. Já jsem se teďkon dala něco. Jsem se teď dala rojbos na nervy. Neboj se, brzy bude safe místnost. Ale... Rebeko, seber to a neříkej mi, že nemáš místo. Taky připomínám, že tam bude dva lovci a místnost plná zombíků. Děkuji, tak to mě moc těší a už jdeme jako tým, Billy, slyšel jsi? Tak. Já tam jdu vrazit teda ten, to otáčecí cokoliv. Mhm. A my ti držíme pěsti se všemi. Já moc děkuji, všemi, že mi... Se všemi našimi třemi diváky. Ježíš, Billy. Ale on ani teďkon už měl problém i vylézt po schodech, já skutečně... Ne, má trpělivost, je zkoušená, Pablo, má trpělivost, je tak zkoušen. Au, jušiši! Já jsem tě vůbec neviděl, jsi zrůdo. Nejenom moje. Pro přátelé Aneta. Co jsi to říkala? Když jsi říkal, že jsem tě vůbec neviděl, ty zrůdo, tak jsem ti říkala pro přátelé Aneta. To nebylo o tobě. A my tomu věříme. A pak. Beko? Rebeka otvírá dveře. Proč to necháš byli mu, ten má aspoň nějaké svaly. Zatímco ty, Rebeko, máš umělé řasy. Já o tom vím, já to poznám. Já už nechci. Nechci. Tolik zombí, tolik zrůd, tolik vše. Kde je Rebeka? Rebeko, ty jsi zůstala nahoře, pane bože, ty jsi tak pitomá. Když se jde do výtahu, tak to znamená, nechci, že... Billy, nechceš střílet na toho zombíka, který právě žere Rebeku, nebo je ona to... Ona se prostě odtýmuje. Ne, nežer mě. Rebeko, jestli se odtýmuješ zase, tak tě zliskám. No. Něco mě tady šplouchlo.
Ale dobrá, už jsem potkala místnost plnou zombíků. Mm-hmm. Šel jsi po tom žebříku nahoru nebo do dveří dál? Oh, ne, intro. Ne! Pablo. Ne. Počkej, ne, už mi to zase žere nohu. Mně se tady děje hrozná věc, hrozná. Neříkej, že se ztrácíš Billyho. Fuck. Hej, Sucha. Au. Oh. Ježišmarja, Rebeko. Dobré, našla jsem dva huntry. A pokračuji dál. Oh, Rebeko, jsi v pořádku? Je, safe místnost s mrtvolou. S mrtvolou, to je hezké. Tak. Ari, ty to by se to tady tak nebude líbit. To by se to tady mě? Tak... Mně? A proč mě? Mně mi to tak strašně líto. To se mi nebude líbit. Uvidíš. Ne. Prosím tě, užij si safe místnost. Safe místnost je krásná, milá věc. Plná dobra a... Já teda vyléčím Rebeku. Protože ona je taková trošku přehjetá. Uložím si... Rebeko, když uhneš tou svojí... výbavou. Další ropucha. Jestli na tebe zase nevyskočí ropucha, tak já budu naštvaný. A ty jsi tím musel zabít? No tu první jsem nezabil, protože ona prostě skočila pryč. Ona tam přiběhla, nebo ona tam skočila, zranila Rebeku a zase odešla. Ježišmarja, cože? Tak jo, tak to jsem chtěla slyšet. Hele, tady nějaký papír. Okay. Jo, battery fluid, OK. Vidíš ale prostě, jak mají dost místo v inventáři na celý štos věcí. Jdeme do purification room, jo? Ok, tak tady se evidentně nedá nic jiného dělat, než se otravovat s žabincem. Pijavičky! Oh, jo, kde seš teďka, prosím tě? Teď scházím po schodech a rošlapávám pijavice. Jo, tak to už nechci zase tak daleko ode mě, protože já jako postupuju fakt pomaličku, jo? Já se tak zkoumám. To jsem moc ráda, děkuji. Teď jsem odsunula dveře, vcházím do... plounavé místnosti. Vcházím do jiné místnosti. Teď mm-hmm. jsem prošla jenom přes takový jako catwalk. Mm-hmm. Pak nějaká hudba, to je další hádanka. Co to máme? You cannot carry this item now. Protože na ní nemám místo. Rebeko, uhni! Ježišmarja. Rebeko, nechceš ještě jednou si stoupnout tak, abych se kolem tebe nemohla dostat, protože to je prostě moje tužba. Se z toho dolů. Já tady hodně nábojů, které mě hodně znervozňují. Jel jsi prosím tě nahoru výtahem, anebo... Já myslím, že jsme jel dolů výtahem někde. K čemu je ten pitomý klíč? Mě by to fakt zajímalo, protože... Já ho sebou furt tahám. Já jsem si ho nechala nahoře. No, to zase dobře udělala, protože já vůbec nevím, k čemu je a... Tady není k němu žádný popisek prostě. A já vůbec nevím, jestli ho potřebujeme nebo ho nepotřebujeme, ale... Dobře, co má Billy, co by mohl obětovat? Lékárnu třeba, že? Proč jsem jela sama? No, to se mi stalo přesně taky. Rebeko, jako je nějaký... OK, takže já musím jít sama s Billym, jo? Jako my nemůžeme jít společně. Nemůžete jít společně, ona se jenom odpojí. Ona je prostě tupá. Ježiš, ty blběno. Já jsem se taky pro ní vracel. Rebeko, můžeš si stoupnout na ten blbej vejtah. Tak, teď. Nejsme solo, jsme tým. Možná jsi z toho nevšimla.
Ty jo, já přemýšlím, jestli ještě tady... Tlukoucí. Co s tím dělat? Jo, počkaj. Ne, to tohle není baterie. Nějaké video. To je motherboard. To je ta žába? Taková ta velká ručička? Ne. Ne, to je další z těch pánů, že jo? To je podle mě furt ten stejný pán. A to pána jsem si tím už zabila. Je, ty máš hezký nechty na nohou. Dobré, takže nechávám tady... Ne, že tady nechávám Rebeku, já tady nechávám lékárničku. Rebeko, a máš jako nějaký pocit. Rebeka je zase úplně neresponsivní. Rebece je celkem jako fuk, že by měla útočit na pána. Ty, ale kam patří ten motherboard? Ten patří dolů, tam do toho terminálu. Do terminálu. Víš co, hele pane, jo, ten... Počkej, já čekám, až Rebeka umře, protože to je zjevně takové jako... Jakého terminálu? Já prostě čekám, až... Dobrý. Zabila jsem ho, Rebeka má zjevně problém. Rebeko, mě to ale celkem jedno, protože ty se schovala jako totální kráva. Motherboard is missing, už to tady vidím. Tak toto jsem si nějak nevšiml předtím. Já jsem si teďkon vyhákla ten žebříček. Proč bych měl použít motherboard tam, kde mám použít motherboard? Když byli řekne, ne. Byli řekl, možná. You don't need you to use this now. Jak to, že ne? Když tady se píše, že to tam chybí, tak jak to tam mám asi dát? Ježiši Kriste, já se z toho dorvu, fakt. You cannot carry this item now, Billy. Nebo on se má s něčím kombinovat, nebo já to nechápu. It's the control panel for gondola. The motherboard is missing. A bez motherboardu? Rebeko! Tak to tam dej, ne? Vždyť ho máš v inventáři, ty idioté. Už. Ty jo, třikrát ho tam dávám. Když Rebeko, můžeš to sebrat. Ty slepice jedna. Ježiš, fakt moje srdce. Je to všechno, proto jsme sem přišli. Je to všechno. Můžeme už jít domů. A co s tím teďka? Moment, já už mám motherboard. It's a small gondola. Rebeka by... Co? Procházím nějakými dveřmi do strany. Protože můžu. Já nechápu teďka, co mám zase dělat. Já jsem se dostala na nějaký, prosím tě, ven jsem se dostala. Kitty, čiky! Zbohem, Rebeko, zbohem! Dobrý, sežer kytičku, ňom. Přežila jsi to? Cože? Přežila jsi toho bosáka? Jo, já už jsem dávno za ním, ale... Billy, už jsem zase... Ne, já jsem se dostala ven k nějaké přehradě. No. Teď se asi vracím zpátky dovnitř teda, okej. A prošla jsi tu přehradu až nakonec? Jo, tam byly kytičky. Na tebe zase nezautočila ta žába? Ne. Zhoř pekle, Ari. Zhoř pekle. Možná ji přitahují pouze ty, víš, pouze, jak se to jmenuje, těžší, zbraní těžšího kalibru, než mám já. Já nevím, co je tvoje žába prostě, proč máš... Jak to, že na tebe neutočí žádné žáby? Doufám, že na tebe zautočí někdy prostě, až to budeš nejmín čekat. Nejmín, ti říkám. Tři žáby naraz. A to je pěkně nefér, jako aby na mě útočily už dvě žáby a na tebe ani jedna. Třeba na tebe útočí všechny moje žáby. Pane bože. Bože, já jsem najel do inventáře rychle. A čekám. Bože, co se u tebe děje, prosím tě? Smrt přichází. Já čekám na tu safe místnost,
Nějakou další. Bože, to je hrozné. Tak já jdu zpátky hrát, no. Tak já vrazím gondolu, opačně, Rebeku do gondoly. S Bohem, Rebeko. Já mám video. Jsem v nějaké kontrolní místnosti. Já též. Jsem teda o jedno dál. Cože? Já jsem o jedno dál. A zase tady nemůžu něco sbírat, protože samozřejmě na to nemám prostory. Ne, Rebeko, nechodí. Já tady asi nechám prostě ten Inkribon, nebo já nevím. Proč se? Nebo lékárničku tu nechám, no tak jako. Ne, proč? Proč jsou tady kámoši? Na co teďka s tím? Ale ježiš, to budu zase toto, to budu zase, tady je modrá. Ne, já jsem našla industriální vodu. Co s ním mám dělat? Industriální vodu, o čem to mluvíš? Jak jsem přijela s Rebekou do té nové lokace, tak jsem prošla dveřmi a tam byla industriální voda. Jako o jedny dveře dál. Jako malá lahvička. No. No, to mám taky. Ajaj. Takže bych zmáčkla... Lever! Yes, lever! It's locked from the other side. Rebeko, zaber! Já jsem vypnula vodu v přehradě zjevně. No to taky. To už jsem taky udělal, ale tu nějakou vodu to jsem asi nesebral, nebo já nevím, do se čem mluvíš. A ta malá lahvička, to je ona. Jo, industriální voda, ano. Hej, tady, pamatuješ si, jak jsme tady sbírali ty věci a tady máš zase láhev, vidíš? Nějakou. Looks like some kind of chemical. Put it in the mixing set, yes. Ježiš. Že blue chemical dávám do mixing setu. Ano, taky zase... dávám. To byla zase nějaká kombinace něčeho, co? Já se teď asi vracím tady někam k Billimu, ten pocit. The door is now unlocked. Vrátila jsem se... Kde to jsem? Ne, já jsem se ještě nevrátil za Billim. Já jsem někdy úplně... Jo, já jsem u těch sežraných věcí. Proč jsem tady? Jo, na mě zase skočí nějaká ropucha, co? Já žádnou žábu nevidím pořád. Ne, to je tady, u těch koster. No jasně, ale proč jsme tam? Já se nechám zoperovat Billim zpátky, já jako tady nic dělat nebudu takového. No jasně, to nemá smysl, pojďme sem, tady. Já jdu dolů po schodech, já jsem ještě nebyla po těch schodech dolů. Po jakých schodech? O čem to mluví? Od té lahvičky. No, a. Já se vrátím sem k těm kostrám a proměním se v Billyho. Já vidím baterku. Ale tam nahoře, že? Jo. Na té poličce. Ale ne, tady to není hezké, tady se mi to nelíbí. Ona je tam na té poličce, takže teďka z Billimu musíme jít k té Rebece. Jo, oni tam vytáhne. Musíme jít jako strám, ano. No. Teď si říkám, že no, nemůžeme... ale to není to nejhorší tady. Takže si říkám, jestli nebude dobré jako ještě udělat save za Billyho. Ne. Billy, hele, tady je papír na zemi, to jsem si ani taky nevšiml. Kde je papír? Já teďka už jsem zase zpátky za Billyho. A kde za Billyho je papír? No tak jak si vyslala Rebeku vlastně do té krabice. Na druhou... Jo, už ho vidím, ano. Takže počkej, teďka si jedeme zase dolů a podíváme se, protože jsme tam odtáhli tu vodu, že? Takže teďka můžu jít za Billyho k té vodě, k té přehradě. No a neměli bychom první sebrat tu baterii, nebo jdeme na tu přehradu? No, já teďka jdu první na tu přehradu, protože mám kousek od po ruce. Jo. Tak... Já jsem... Ano, tady přehrada už je vyprázněná. Já jsem se asi ztratila, ježišmarja, moment, já musím zjistit... Moment. Kde to jsem? Kde je přehrada? No, když si jdeš s Billym zase dolů, tam jak byl ten bosák. Jo, já
jsem vylezla dveřma. Já jsem hloupý, Billy. Billy. Jo, tady jsou nějaké náboje, super. Ano. Billy, ale prosím tě, buď ovládán tak, jak máš být ovládán, jo? Bože, co tady slyším, zase nějaké skučící odporné zombie. Samozřejmě, že tam za nima něco je. Tak jo, já jdu na přehradu. Já zabijím zombie. Že mám tolik nábojů, tyjo. Že tyhle si už jsou takové jako drsné, tyto zombíčky. Jele, konečně jsem našla jednu žábu. Gratuluji. Nevím teda, jestli k čemu. It's locked. Ah, there's a magnetic card reader here. Magnetic jo, card. Jo, víš, kde je ta kartička? Ne. To je nad tím bagrem. Jo, takže musíme stejně ještě nemáme baterii pro bagr. The door is new unlocked. Tak... Yeah, fuj, tady jsou zombie. Jo, jsou no. Ty jsi vlastně už teďka ve stejné místnosti jak já víceméně. Takový ten motor? Jo. Ježíš, proč vstáváš, teď jsem tě zabila. Hele, to je propojené, super. Rebeko, kde seš? Já už tu za tebou byli. Jo, to jsou ty blbé rozbité schody tady? Ty jo, ještě že jsme šli toto, ještě že jsem šel s tím Billym přes tu přehradu, takhle jsem si zkrátil veškerý čas. A Billy, už jsme se dlouho neviděli, hurá. Yes, já už jsem tam taky. Ahoj Rebeko, doufám, že ses nenudila beze mě. Rebeko, tady se. Dobré, tak my už sundáváme baterku. Jo, já už s Rebekou tam jdu taky. Hej. A víš, co je největší sranda? Já nemám prostor na tu baterku pitomou. Já se z toho dorvu. To je fakt neuvěřitelné. To je peklo. Co tam zase nemáš? You cannot carry this item right now. Samozřejmě. Rebeko, ty. Ne. Prostě to je fakt jako peklo. Tady líbni, prosím tě, tohle. Já ani nevím, co chci vyhodit. Já chci vyhodit Rebeku, ideálně. Tak znovu. Tak znova. Chci baterku. Billy. Ne. Ježíš, co to je za... Ne. Rebeko, přestaň blbě čumět. Ozbroj se. No, tak... Dobrý, to jsme viděli. Já už jsem to teda zabila, tady ty mrchy mrňavý a... Myslíš, ty co tam vyskočili toto? Ano. Já taky. Jdeme s Rebekou nahoru. Počkej, máme jít skutečně nahoru? Já nevím. Já jsem si vyšla jenom po těch schodech. Já myslím, že máme jít zpátky teďka, ne? No počkej, já si jdu přečíst to o té kyselině. No já jsem si zatím k Rebece nabral tu modrou, modrou chemikálii. Tam z té trubky, nebo co to bylo ano, v té nádobě. Tak je, ale... Ne, počkej, já se dívám. Voda... Sulfuric acid. Potřebujeme nějaký sulfur ještě zjevně. Já bych šel teďka schválně tady s potkem. Myslíš jako tam, kudy šel Billy? Mhm. Takže zpátky přes přehradu? Billy má teďka prostor. Proč jdeme zpátky přes přehradu? To bych mohl vzít nějakou lékárničku. No protože my teďka přece máme baterii do toho bagru, ale ne? Nemáme! Ta baterie je prázdná. Ta baterie je prázdná? My nemůžeme použít? Ne, ještě potřebujeme kyselinu do ní. Ježišmarja, no dobře, tak zase nic, no.
Dokonce to, co jsme sebrali, tak se jmenuje Empty Battery. No, tak já zase takhle nečtu. No a kudy teďka teda? Já procházím tam, co jsme otevřeli s Rebekou nahoře. Ty posouvací dveře. A myslím, že u těch... Takže já teďka nevím, kudy jsi šla teda. Takže jsme šli nahoru po schodech a pak jsi šla... Já jsem teďka u kostřiček. Aha. Jo, takhle tady. Ok, tak já jdu ke kostřičkám taky. Ke kostřičkám. Mm-hmm. Kostřičkám. No a co tady? Ne, já jdu od kostřiček zpátky nahoru a jdu přemýšlet. Když už nic jiného, tak co chci udělat je, že si u toho bagru nejspíš vyhodím ty tu baterii a tu industriální vodu. Protože to sebou nechci tahat a vím, kde to budu používat. Takže no tu industriální vodu bych si právě schválně nechal, protože to si no myslím, také že... si nechám, ale pořád počkat. Rebeko. Dobře, Rebeka má baterii, tak já ji zkusím narvat do toho. Jo, teď ji nemáme používat, takže... A co když zkombinuji industriální vodu s... Ne. Nevadí. Tak já vyhodím baterie zhruba tady někde. Jo, máš jako dobrý nápad, že... Se úplně bojím, že to Rebeka vyhodí prostě někam do vody a pak to už neseberu. To je prostě taková hrozná Rebekovina. Dobré. Rebeka vyhodila baterie na přijatelné místo. A ta baterie se tam teďka jako nedá dát, jo? Že? Že ta baterie se tam teďka nedá vložit třeba prázdná, že by si člověk řekl... Ne, zkoušela jsem to, nejde. Já se vracím po schodech nahoru. Aka, tak já teda taky baterii nechám tady hozenou někde. Ježišmarja, ne, žer mi Rebeko! Co tam zase je? A tak typicky. Zombíci. Nahoře v tom baru, víš? Ježiši, ne. No tak jako přemýšlím, co teďka s tím, protože opravdu, ale opravdu nemám žádný nápad. Že mám pocit, no já bych se možná... My jsme totiž ještě vůbec jako neprošli ty další patra toho výtahu. Já si myslím taky no, ty ale... Ty vole, Rebeko! Takhle... Ty máš nastavenou špatnou zbraň. Já jdu do té místnosti s tím kolem, jak vlastně... Jo, víš, co jsme ještě ale neudělali. Jak byla ta chodba? Vlastně, že jak jsou ty dveře s tím otočným, jak jsme museli sbírat za těmi krabicemi. Tak tam je žebřík nahoru. Počkej, jaká chodba? Dveře... s tím otočným. Jak jsme dělali ty krabice? Ano, tak... Já ne, ty, ne. Já se teďka nějak ztrácím, tak... Počkej, já první zabiju tady pána. Prosím tě, na tom, na... Ok, tady nic není skoro. Kytičky. Ale já jsem teďka v kolečníkové místnosti, tak já... No, tak když vlezeš z kolečníkové místnosti, kam? Tak tam potom, že jo, jsou ty dveře, na které jsme museli přidávat... Jo. ...něco. No. Tak projdi tam tudy a napravo bude žebřík. Jako za těma dveřmama, co jsme na ně přidávali tu... tu věc. Ano. Aha, to si nepamatuju, že tam byl nějaký žebřík. Je tam žebřík. Jo, ano, prosím tě, nahoře je červená chemikálie a ta se dá zkombinovat s tou modrou, co už máme, kyselinu, teda sulfuric acid, a teď to zkombinujeme s tou blbou vodou. Počkej, a budeme mít, máme battery fluid. Yes. Hurá. Jinak je tam taky report, jo?
Jo, už jsem ho sebrala. A jsou tady ještě kytičky, já si jdu němnout jednu kytičku. Rebeka jde němnout kytičku. Tak, Rebeka němnout jako, kytičku. Kdyby tak, prostě já úplně vím, že jak se pohnu, tak mě sežere zombie. Ale nedokážu posoudit, jak jsou ty zombie daleko. Ne, protože slyšíš jenom wow. Přesně tak. Já se vracím naplnit baterie. Jo, krása. Teďka, počkej, to, jak já to... Ježiš, ona už to toto. Ona už to asi všechno spojila dohromady. Ano. Nebo ještě musíš dát combine? Nebo use jenom? Já jsem zkombinovala to s vodou a... Jo, počkej, on to má asi byli, co? Já nevím, já jdu teďkon kombinovat baterii s acid. Jo, byly to má v inventáři. Ano, také. Máme baterii, jdem na to. Byly, prosím tě, vyhoď to tady. Lívni to. Rebeko, ty to vem. A zkombinuješ to. No vydá, funguje. Billy, nezlez za mnou. Co se teďka stalo? Ano, to, ano, ti to zůstalo v tom personu? No ona, Rebeka to zkombinuje v tom svém setu, takže pak už to bude jenom v tom setu. Takže už to jenom takhle, jo, takže to mám pořád v tom setu, nestane se mi, že to mám mít třeba někde teďka v inventáři nebo tak. Ne. Ano, máme kartičku! Tak vyčkej na mě, takže se hrozně toto napřed. Já jsem tak ráda, že jsme se posunuli přes naši absolutní nekompetentnost do průměrné kompetentnosti. Jež, tady jsou ty lékárničky, no to je krásné. Oh, bože, Willy. Já si doliju čaj. A Beko, ty máš taky čaj? Místo v lékárně, na místo, máš místo na lékárnu, no krásné. Tak jo, jdeme teda k bagru dolů. Máme pozbíranou strašnou spoustu fileů, ale víš, že mám pocit, že nám chybí file, kde bylo to řešení těch blbých hodin? O tom jsem zcela jist, že ten file nám chybí. Tím jsem si zcela jist, tak jsem to chtěl říct. Ano. Řekni, až budeš mi hotovo, ať budeme moc pokračovat. Ježiš, je to zase sem. Neříkej mi, že jsi ztratil cestou bagru. Ne, já jsem u bagru. Počkej, kdo z vás má teďka tu fluidninu? Becca. No, Rebeka. Jo, ona to tady bude muset lívnout lékárničku, aby měla zase prostory. Použij baterii. Tak. Teďka to zkombinuj. Krása. Yes. Yes, no, maybe. Počkej, jak ty mám vyvést nahoru? Musíš vyvážet nahoru? No, musíš se stoupnout s Rebekou na tu krabici. To chápu, no. Ona to automaticky sebere. No, tak to se nestalo. Když stála na té krabici? Mhm. No to se ale stalo. A měl jsi místo v inventáři? Mám místo v inventáři. No moje Rebeka to sebrala. No tak moje Rebeka to nesebrala.
Ty musíš mít pořád něco výjimečného. Prosím, žáby. Rebeku. Tak už to mám. Jo? Jo, a už se zase no. Ne... Víš, co se ještě největší sranda, že už se nepamatuju? Ano. Ne, zase žabizňa. Au! Kde jsi našel žabizňu? Jo, ta žába mě žere. Ona mě stahuje. Ale kde? Ne, ona mě sežrala. Já jsem zemřel. Já ti věřím, kurva? Ale kde? You are dead? Ale já mám poslední save, mám úplně milion hodin daleko. Ale můžeš... Ale jako tam skočila kdy? Žába a sežrala, ona mi stáhla za nohu. A sežrala mi Rebeku. A the end, jako. A nemohl jsem nic dělat. Ale můžeš mi říct, kde? Já pořád nevím, kde u toho kde bagru. Seš? U toho bagru. Prostě já jsem slezl s kartou a přiletěla žába a sežrala mě. Tak to je v prdeli. Tak to je teda teďka konečná, protože jako já teďka musím dohrát. Já jsem uložený úplně hrozně daleko. No. A jako chápeš, že tomu se nešlo bránit? Ani ten pitomec Billy do ní nestřílel. Tak to je fakt skvělé tohle. Já mě to hrozně překvapuje, protože mě ta žába prostě nepotkala. A jako to by tam nepotkala skoro žádná žába, mě tam skákalo 10 žáb jako. Jenom jedna žába. Tak jenom já jsem zase nahoře, já jsem teďka nahoře na té marotce. Aha. To je úplná konec, to je konec toto. Jo, tak no, jo. Takže se obávám, že tady budeme muset asi skončit. Tady budeme muset skončit, protože... Hele, tak běž, no ale ne, já nechci hrát z tvojí nahrávky. Ty no jsi úplně bez zbraní. Právě, já nemám ani brokovnici. To já je prostě... pitomé, to je tak pitomé. A hlavně, že tam nebyl za celou dobu, tam nebyl jediný save, že? Ano, nějak tak. Já se stejně uložím aspoň po tomhle v té safe místnosti na té marotce, nebo co to tam bylo. No, tak to mě teďka mrzí, že jsem to neudělal teďka, protože mě nenapadlo, že se může tohle stát, že tam přiletí žába a sežere mě. Úplně mě spolkne. Ono se ani nešlo přepnout na druhou postavu. Teďka zase mi tady skočí žába. Ty jo, mě všude skáčou žáby prostě. To je takový poněkud bizar. No já se jdu každopádně... Ty jo, a ještě se, jakože Billy zůstal tam a toto. A žába s ním, že? To je jako fakt, jako toto je neuvěřitelné. Já jsem teďka tak naštvaný, že já teda asi dneska skončím tímhle, protože... Já si myslím, že to je takové jako dobré místo, kde skončit. Já se musím pořád trefit tam tu marotku. Ta byla za tou místností s tím kruhovým šmejdem, že? Jako to je hrozné, protože já jsem vlastně byl třeba o hodinu hraní dál. Prostě za celou dobu nebyl safe místnost, že? Já teďka vůbec už si nepamatuju, co jsme... No teďka... A ty jo, Billy se odpojí, takže mi tady teďka sežere zombie, prostě asi fakt jako úžasné. No, jestli chceš, můžu ti pak poslat svůj safe, ale obávám jako se, myslíš, že bez těch zbraní... Myslíš, bez těch zbraní je to úplně na prd, jako. Já vím. A ty jsi vždycky nechala úplně... No, toto nemá smysl, teďka prostě Billy se odpojil. Ale ne. Billy se odpojila a mě tady teďka požírají zombie všude. Že Rebeka je úplně zbytečně teďka zraněná. Protože Billy si řekl, a už nebudu v týmu. Fakt skvěle. No, to on říká... Podobně jako Rebeka si často říká, že já už tady vlastně nebudu. Já tady nemusím být vlastně. No já jsem tady přišla na marotku, kde leží mrtvola, která mě trošku jako... A jako toto s tou žábou mě tak naštvalo? Jako co to do prdele bylo? Já se ti vůbec nedivím, jako, ale jako... Kdyby se prostě tě tomu šlo nesmí... aspoň bránit, jako chápeš, jako že... Kdyby šlo s tím aspoň něco dělat, ale tady prostě s tím nešlo ani nic dělat. Ne, já se ani nesměju tobě, já se prostě směju tomu bizáru, jo? Jako prosím tě, to není... To není normální. Takže tady tak prostě bože. Zase ten bosák. Prostě všecko špatně. Všecko je úplně v prdeli. Musím všecko celé opakovat. Fakt skvělé. Hlavně, že tam, tyjo, tam v baráku jsou dvě safe místnosti vedle sebe a tady ani jedna. Milí diváci, co vám k tomu můžeme říct? Nic. Prostě to je konec. To přesně, to nemůžeme vám k tomu říct nic. No, tak... Já teďka nevím úplně, jak to udělat, takže asi fakt vytočený, teda jako fakt hodně. Rozumím. No, můžeš v podstatě buď to odehrát znovu, anebo přijmout můj save. Ani jedno není úplně ideální varianta.
že ve skutečnosti jako přímo Twisted je dost hrozná varianta, protože já mám vím. Jako milion zbraní, milion nábojů a všechno je daleko jednodušší. A s tím savem budu úplně bez ničeho, jako. Já vím. Já prostě to hraju trošku na... Nemůžu říct ani na výzvu, já prostě jenom jsem... Já jsem se prostě rozhodla být trošku tvrdohlavá v této hře a vidím, že to postihlo i tebe, no. Toto je jako úplně nesmysl, teďka takhle hrát prostě. Já teda musím říct, že mě neskutečně vytočil ten, jak se mi objevila ta chyba u toho pucle s těmi krabicemi. To jsem si myslela, že tím zase seknu já, jako protože to prostě vypadalo, že to nebude. Ale kdyby se šla aspoň bránit, chápeš? No rozumím tomu, to je... Ježišmarja. Teďka to hraju ještě i ponocný, to je na tom to nejhorší. No... Ano. Takže já teďka tady mám toho bose, že? Ano. Můžeš to tady ještě kousek dál odehrát, než... No já to asi odehraju, ale jako tady... No, toto prostě nemá smysl jako teďka nahrávat, že? To je prostě... Ne, to nemá. Já jsem už vyjela ze hry, protože si myslím, že pro nás bude jednodušší. Nejhorší, že já prostě ani nevím, co všechno už je hotové a co není hotové. Ano, to je na tom to nejhorší vlastně, jak tady člověk má ty starší savey. Kdyby tam byla prostě jedna save místnost za celou dobu. Ne. Jako fakt. Jakože to tolik se tam odehraje, vždycky tam ty save místnosti jsou permanentní a teďka tam není vůbec nic, to je fakt báječné. Ještě teďka ta... Tady ten motherboard, ten už si nepamatuju kam patřil. No to je jedna, takže... Ten motherboard patřil na to patro nad tím. Patro nad tím? Jak jsme tam posílali Rebeku tou krabičkou. Fakt? To patří tam někde za tu krabici? Mhm. No tak to je prostě fakt skvělé. No tak to je jedno, tak já to tady, tak milí hráči, já to tady ukončuju. Milí diváci, hráči jsme bohužel my. No, bohužel jsme přesně milí hráči. Milí hráči, to jsme my. Tak ty se můžeš jít. Milí jako, hráči. Ty se můžeš jít za sebe vraždit evidentně. A milí diváci, bohužel to dopadlo, jak to dopadlo, vůbec jsem nechápal, jako co se stalo, je to pěkně stupidní a teďka mě trošku štve, že jako tam všude můžou skákat prostě ty žáby. A člověk ani neví, jak se jim bránit, že? A nedá se jim, evidentně se jim jako nedá bránit, protože jako tam se nedalo nic dělat, prostě on jenom spolko. Byli tam čuměl a žába spolkla Rebeku, takže já to tady teďka ukončím a mějte se krásně, snad máte krásnější večer než já. Myslím si, že budeme potřebovat nějakou dobu, než vychladneme, ale pak se jistě zase uvidíme u této inspirativní hry, která nás vůbec neštve. Tak se mějte krásně, lidi.